Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka a přeji vám tu nejkrásnější neděli. A dneska se opět podíváme na Power Station, ale dneska ji tady mám i se solární nabíječkou. Pojďme na věc. Zařízení typu Power Station je vlastně obrovitánská powerbanka, která je schopná dodávat až 230 V. Tím pádem už tím nenabijete pouze mobil, kameru, notebook, tablet, Bluetooth repráček či jiné drobné spotřebiče, ale reálně to můžete použít k napájení velkých zařízení. Lednice, pračka, sušička, samozřejmě když to zvládne a samozřejmě dle kapacity. Toho využití může být hromada jenom na vás, jestli to využití jste schopný, nebo jestli jste to schopný využít nebo ne. Já vím, že řada z vás tohle to považuje za úplnou kravinu. Mně se to osobně moc líbí a dovedu si představit, že třeba na týden někde pod stanem je to naprosto geniální záležitost. Si říkáte, k čemu potřebuji elektřinu, když jsem pod stanem? Hele, je rok 2023, ne rok 2000, máme smartfony, všichni potřebujeme dávat na Instagram storíčka, jak prostě zrovna zapalujeme oheň, jak tatínkovi hoří vlasy a tak dále. A nejen, že si tím můžete celý týden nabíjet všechny mobily, co tam máte z celý rodiny, protože to má obrovskou kapacitu, ale můžete si na to připojit třeba lampičku. Třeba normálně si doma vzít lampičku. Nemusím jít do krámu a kupovat si nějakou baterku, prostě budu mít ve svém normální velkou lampičku. Jo, a tak dále. Ty využití, věřím, že kdo to chce, tak si je najde. Tak, dneska tady máme zařízení od firmy All Powers. Jmenuje se to All Powers S700 Power Portable Station. Nabídne to maximální výkon 700 W. Je to tedy více než dvakrát větší výkon, než vlastně ta Yose Power, kterou jsem vlastně vám ukazoval minulý týden. Kapacitu to má 606 Wh, takže taktéž v podstatě dvojnásobná. Jinak další čísla, co je zajímavé, má to vlastně kapacitu 164 000 mAh, uvádí 164 000, to je hustý, samozřejmě s tím napětím. Vlastně s dual rychlým nabíjením to jste schopni nabít z 0 na 80% za 1,5 hodiny. Dá se to nabíjet 6 způsoby, klasicky USB-Cčko, kombinace, solar, auto a různý kombinace, 9 výstupů. A maximální to má vlastně, jestli to dobře chápu, 100 W nabíjení přes solární panel, tak proč k tomu dávají i 140 panel? No, těžko říct. Každopádně pojďme to společně rozbalit. Já jsem na to opravdu hodně zvědavej a hlavně jsem zvědavej na ty solární panely. Jen taková jako myšlenka, já jsem si říkal, hele, vzít si to prostě do kempu s těma solárníma panelama, tak můžu reálně jako fungovat v podstatě jako měsíc. Jenže má to jednu zásadní vadu. Když budu někde v kempu, tak nechci být celý den v kempu. A když nebudu v kempu, tak mi ty solární panely i s tím Power Station pravděpodobně někdo ukradne, že jo? Tak. Vole, nemá to být nějaký lehký a jakože malý. Má to 5,4 kg. A půjdeme dovnitř. Jinak pro zajímavost mě psal známej, tady kousek, co bydlí ode mě, že by o tohle to měl zájem, protože by se mu to hodilo na ryby. Tak. Otevřeme krabici, jdeme na to. Mně se moc líbí, jak čení už to balí jako fakticky hezky. Tady teda i potom návod, pojďme dovnitř. Co se vám neřekne cena, to je docela důležitý vědět. Tak cena, prosím pěkně, vždycky musí odemknout telefon. Prosím pěkně, cena v základu, teď mají teda 10% slevu, cena bez panelu je v tuto chvíli 500 euro. 500 euro a se solárním panelem, s tím řekněme stovkovým, je cena vlastně v tuhle chvíli 600 euro, takže solární panel je za stovku. Hele, ono to je vodost menší než ta bedna. Tak za prvé, tady předpokládám, že je nabíječka. Ano, to je nabíječka, která vlastně vypadá úplně stejně jako na koloběžku. Mě zajímalo docela, jaký to má napětí, ta samotná věcička. Běží to na 20 V, prosím pěkně, 20 V nabíječka, takže koloběžka se s tím nabíjet nedá samozřejmě, protože 20 V koloběžky nejsou. Tady už je potom samotná Power Station a dole v krabici už nic není. Tak, tady už to máme. Takže, přátelé, prosím pěkně, tady z boku máme vstupy. Mám tady dokonce i 12V autozásuvku, takže vlastně můžete tam připojit třeba, když nemáte ledničku, můžete, jo, třeba na ledničku,
geniální věc, můžete připojit si svoji lednici. Jinak ještě co mě napadlo, na co je tohle naprosto geniální věc, na víkendy na chatě. Spousta lidí má chatu, kde stále není zavedená elektřina. My jsme vlastně s našima taky takovouhle chatu měli, pak se to zbudilo, postavil tam barák. A tam nebyla elektřina. Tohle naprosto geniální. Přes den se to může nabíjet ze soláru, úplně bez problémů, a večer to může napájet v podstatě veškerý spotřebiče, co jsou potřeba. Jo, samozřejmě není to úplně vhodný třeba pro boiler, abyste tam pořáli jako dva kubíky vody v boileru, že jo, to neutáhne. Ale fajn. Potom tady z boku jsou vstupy. Tady vidím třikrát klasický USBčko, USB-Cčko, potom DCčkový výstup, což je jako takový konektor vlastně jak na té nabíječce. A zepředu vidíme pěkně, prosím pěkně, lampičku. To se předpokládám dát tímhle zapnout. To jsem se očividně spletl. Já jenom doufám, že to není třeba jako úplně vybitý. Jedna zásuvka klasická, 230, 700 W, druhá 230, 700 W. A teď přemýšlím, jak se to sakra zapíná. Doufám, že to třeba není jako úplně vybitý. Musím takhle se ji prohlídnout. Tady vidím ventilátor. Mašnu, hele, má to i aplikaci Bluetooth. Já mám normálně těžký podezření, že to je úplně vyhuntovaný, že to je, nebo jestli je nějaký způsobem uzamčený, že se to musí... Počkej, hele, podíváme se schválně. Nebudem dělat blbce, podíváme se do návodu. No, v návodu se zmiňuje něco o tom, že je vhodný to pichnout na nabíječku. Já to prosím pěkně jako zkusím, jestli to nějakým způsobem oživíme. Tak. Aha, ono to totiž přišlo úplně, ale úplně vybitý. Dobrý, hele, necháme to teďkon zatím jako nabíjet. Myslím si, že to je docela dobrá příležitost tomu vyzkoušet právě solární panely. Vezmu si tady tu dostu v obří krabici a půjdeme se podívat na ty solární panely, jak to vlastně vypadá. Jen jsem teda chtěl říct, že mi přijde trošičku nepraktický, že jako říkám do kempu super, ale tohle si asi úplně nevezmu na vodu, že abych jako vezl ty solární panely třeba v lodi, to asi není úplně jako dobrý nápad. Hrnej se, jak to z toho musí vyndat. Mě to vždycky tak jako zabalí. Tak, jo, hele, ono to je normálně, ty ale tak to je mi sympatický, to je hodně fajn, že to je takhle jako v tašce, to mi přijde fajn. Tak, tady vidím, že jsou nějaký kabely na připojení, jasný, redukce, kabely, všechno super, dobrý, hotovo. A já vlastně přemýšlím, že pořád nevím. Jaký mám ty panely? Počkej, tady byl návod. E, 27, takže bych měl mít ty silnější, jestli se nepletu, ty 170, 140 nebo stovkový. Podíváme se i dovnitř, kde máme, jak se do toho leze, člověče, tady. Počkej, to je nějaký hrozně zapeklitý, to se podle mě jenom nějakým způsobem otevře. Ne? Takhle, jo, už. Hustý. A to je všechno. Říkej, nechybí tomu nějaký konektor nebo něco. Tady je očividně, jo, tohle je. To je nožička. To je chytrý, aby to mohlo stát. Či jde to má nějaký konektor, ty vogo? Tady je druhá nožička. Panel. Dneska svítí sluníčko, dneska budu zkoušet. Takže tu powerbanku jen tak jako lehce oživím. A pak to vyzkouším. Jo, tady to je vývod, on tam jako jen tak neležel ten kabel. Aha, jasný, no to je úplně, to poznám, že jo, to je jasný. Když to zapojím do sebe, tak se ho právě někde perpetuum mobile bude to nabíjet samo sebe. Hele, tady je hromada dalších kabelů, já si k tomu musím přečíst ten návod. A rozhodně v dalším videu si schválně vyzkoušíme, jestli to bude schopný. Má to 702 hodin. Takže na sluníčku, když by to bylo teoreticky 7 hodin, tak teoreticky po 7 hodinách by se to mělo nabít. Já se ještě jenom tady pojďme do toho návodu, jestli tady je napsaný, jako mám tu verzi. Ne, tak já mám peak power 100 W, takže mám 100 W. Takže ideálně si myslím, že do 10 hodin by se to ale mělo nabít. No tak uvidíme, na to jsem hodně zvědavý. Tak jo, přátelé, takhle unboxing. Já si to odvezu domů, hodím to na zahradu schválně. A jsem zvědavý, jestli bude schopný se to nějakým způsobem do večera nabít. A určitě vám příští týden o tom dám nějaký report a třeba si i zkusím, jak se s tím dá třeba prodloužit dojezd na koloběžce.
Tak jo, hoďte mi do komentáře, co říkáte na tato řešení se solárníma panelama. Mějte se strašně moc krásně a zase příště. Čau.